Ahoj, ahoj, jsem Miki a vítám vás v prvním League of Legends Champion Spotlightu. Dnes se zaměříme na Ezreala. Ezreal je hybridní carry, což znamená, že se dá hrát na APčka na midu nebo na ADčka na botu. Co na něj stavit za itemy? Jako první jsou určitě Boots of Speed, které v pozdější fázi hry vylepšíme na Berserker's Greaves. Pro early damage doporučuji koupit si Doran's Blade, klidně i dva. Určitě je dobré na Ezreala mít Trinity Force, Bloodthirster, Last Whisper a Guardian Angel. Co dělají Ezrealovi spely? Ezrealova pasivka je Rising Spell Force. Pokaždé, když jakýmkoliv Ezrealovým spelem zasáhnete nepřítele, zvýší se mu attack speed o 10% a tento efekt trvá 6 vteřin, dá se nastakovat až 5krát. Ezrealovo kvéčko je Mystic Shot. Mystic Shot je střela, kterou vystřelí ze své rukavice a zasáhne prvního nepřítele, ať creepa nebo šampiona, na kterého narazí. Pokud Ezreal úspěšně zasáhne svůj cíl s Mystic Shotem, sníží se mu všechny ostatní cooldowny o 1 vteřinu. Tento spell maxuje jako první. Ezrealovo dvojité V je Essence Flux. Essence Flux je podobný Mystic Shotu, jenže s tou výjimkou, že nezasahuje creepy, ale šampiony. S Essence Fluxem můžete zasáhnout i několik šampionů najednou a pokud tímto spelem proběhne spojenec, zvýší mu jeho attack speed po dobu 5 vteřin. Tento spel maxuje spolu s Mystic Shotem. Ezrealovo E je Arcane Shift. Arcane Shift funguje podobně jako Flash. Ezreal se teleportuje do určené lokace a po nejbližším nepřítelovi vystřelí střelu, která mu způsobí zranění. Tento spell si beru na levelu 4 a maxuji jako poslední. A nakonec, Ezrealova ultimátka je True Shot Barrage. True Shot Barrage je střela ve tvaru banánu, která proletí celou mapu. Zraní to každého, kým proletí, ale pokaždé, když zasáhne, sníží se damage o 8%, maximálně na 30% původního damage. Summoner spely si beru Flash a Ignite. A nyní se přesuneme do hry. V early game hraju Ezreala momentálně na midlane jenom kvůli vysvětlování. Takže první spell si vezmu Mystic Shot. Jak jsem řekl dříve, Mystic Shot neprolétává jednotkama a hitne to jenom první jednotku, na kterou to narazí. Je to dobrý spell na lázitování, ale i na haras. Jako druhý spell si vezmu Essence Flux, který prolítává creepama a zasáhne i nepřátelského šampiona, ale creepy nezraňuje. Pokud tím proběhne přátelský šampion, tak mu to dá boost. Na čtvrtém levelu si vezmu Arcane Shift. Arcane Shift je výborný spell na to, když potřebuju uniknout před genkem, anebo když se chci dostat za nepřítele a dorazit ho jiným spellem. Slouží dobře i pro haras. První item jsem si koupil Boots of Speed a tři poušny na životy. Na šestém levelu si vezmu ultimátku True Shot Barrage. True Shot Barrage je výborný spell jak na farmení creepů, tak na harasování šampionů, ale i na last hitování šampionů. Jak můžete vidět, chvíli se nabíjí, ale ta rána opravdu stojí za to. Rád bych ještě dodal, že pokud hrajete Ezreala na midu, jako na AP, anebo i na botu na AD, není od věci koupit si jako první item mana krystal. Tohle je vše pro náš Spotlight. Doufám, že se vám to líbilo a pokud budete chtít další, tak mě kontaktujte a já budu dělat další. Mějte se, já jsem Miki a ahoj.